Alisa and Cooking uvádí mrkvové muffiny. Ahojky všichni, vítám vás na kanále Alisa and Cooking. A dneska si něco ukuchtíme, nebo ukuchtíme, nebo jak vlastně říkají, ukuchtíme, nevím. Tak jo, takže dneska jdem na to a ukuchtíme si mrkvové muffiny. Určitě dávejte lajky, komentáře, odběry a já jdu na to. Jak jsem řekla, dneska si ukuchtíme muffiny a na ně asi potřebujeme nějaký ingredience. Asi bych úplně neřekla, že to jsou ingredience, které byste doma neměli nějak běžně, nebo kdybyste fakt tady to neměli, tak byste fakt potřebovali na velký nákup. Ale to podle mě máte běžně doma. Takže se na to jdem podívat. První, co budete potřebovat, bude 2 vajíčka, normálně s bílkem, se žloutkem, 50 gram třtinového cukru. Je to na vás, jestli budete mít víc, míň. Jestli chcete mít dietní, tak mějte klidně 30 gram nebo vůbec bez cukru. Nevím, jak by to chutnalo, ale to je prostě na vás. 30 gram mandlí, já je tady mám takhle rozsekaných. 170 gram hladké mouky, 150 gram strouhané mrkve, 150 ml oleje, jak tak se vám to vyjde ze skleničky, malinko vanilkového extraktu, 1 lžička z kořice, 2 lžičky kypřicího prášku. A potom už jenom důležité věci, které doma určitě máte. No tak jdem kuchtit. Prvním krokem uděláme, že si vejce rozšleháme s třtinovým cukrem. Přelejeme vajíčka. Zasypeme třtinovým cukrem. Důkladně promícháme. Po stálém míchání k tomu přidáme malinko vanilkového extraktu. Tak 2-3 kapičky budou stačit. Potom taky trochu promícháme. Barvu by to mělo zmínit takovouhle vlastně tmavě světlou lince hnědou a pak do toho přidáme mandle. Vlastně teď už budou jenom kroky přidávací. Přidáme mandle, opět rozmícháme. Teď přidáme mrkev a opět důkladně promícháme. Když už to máme takto promíchaný, vsáknutý do sebe, přidáme po troškách olejík a opět budeme rozmíchávat s mrkví a s ostatními ingrediencema. Opět přidám a opět promíchám. Těsto odstraníme a vezmeme si nějakou jinou nádobu, třeba od toho cukru. Já mám tady tu a ten si smícháme vlastně kypřicí prášek a skořici. Moučička. Skořice. Kypřicí prášek. Potom trochu promícháme nějakou lžičkou. Tedy ten vlastně mouko, skořicovo, kypřící těstíčko přidáme k tomu ostatnímu. Po troškách to budeme rozmíchávat. Přidám trochu rozmíchám. No a tak budeme postupovat. Potom by těstíčko mělo vzniknout takovým trošku hrubším. Potom poprosíme možná promíchat rodiče, ať nám to promíchají důkladně. A vlastně už potom můžeme přelívat do forem. Připravíme si vhodnou nádobu. Už tu mám formu a teď si ji promažu nějakým máslem. Teď tady každý promažím tím máslem nějak takto, protože já tam nebudu mít formečky, ale budu to těsto zalívat hned do tady ty plechové věcičky. Tak jdem na to. Tak, jdem dál.
vlastně postupujeme v každém tom. Pokud máte nějaký košíčky, tak samozřejmě využít je můžete, ale já si myslím, že zbytečně kupovat se to nemusí. Takže takto. Takto to mám promazaný a teď to tam budu zalívat těstíčkem. Budu k tomu používat takovouhle stíračku a vy můžete klidně použít vidličku, lžičku, je to na vás. Tak jdem na to. Máme tu těstíčko a jdem to přelívat. No a takhle to budeme do toho dávat. Když už to takto máte na tom plechu, tak si rozehřejeme troubu 180 a necháme to tam tak 20-25 minut. Tak a teď už to máme hotový a teď to jdeme vyndat. To je vůně. Tak, a jdem si to vyndat. A teď už jenom s kávou, s čajíčkem, s kakajíčkem a s dobrou náladou. Dobrou chuť všem přeju. Čau!